Dobrý den, vážení účastníci a diváci dnešní konference. Moc velice vás vítám na konferenci Dunaj Odra Labe, křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa. Jedná se o dvoudenní konferenci, která proběhne dnes a zítra ve stejném čase. A organizátorem této konference je nezisková organizace Arnika, která už 20 let působí v České republice a snaží se zlepšovat stav životního prostředí. Aktuálně také v rámci kampaně za živé řeky, konec konců vodní toky a říční síť jsou tématem, kterému se Arnika věnuje již od svého založení. A aktuálně jedním z velice klíčových témat pro Arniku je také kanál Dunaj Odra Labe. Řeší to, že aktuálně se díky rozhodnutí vlády přesunul, jak říkají v Arnice, z říše neplodného snění do oblasti vážně míněných megalomanských záměrů. Ale jedná se o megalomanské záměry a nebo mají plány okolo kanálu Dunaj Odra Labe nějaké rácio? To se určitě dozvíme právě na dnešní konferenci a jejím zítřejším pokračování, protože vystává celá řada otázek. Je křižovatka těchto tří moří, která má kanál spojovat v srdci naší země, spásou potenciální nebo draze zaplacenou katastrofou? Přinese tolik potřebnou vláhu, rozvoj regionu a pracovní příležitosti, nebo naopak může rozvrátit celé říční ekosystémy a zatížit ekonomiku České republiky? Máme tu čest a radost, že si můžeme poslechnout názory předních odborníků z řad jak přírodovědců, ekonomů, dopravních expertů, kteří nejenom odprezentují svoje příspěvky, ale budou také odpovídat na vaše dotazy. Celá konference bude následně také k zhlédnutí samozřejmě v záznamu. Každá přednáška, kterou uslyšíte, bude mít přibližně 20 minut. Následovat po ní bude přibližně 10-minutová diskuze. Takže určitě neváhejte a pomocí aplikace Slidu poklekleďte vaše dotazy a budeme společně s přednášejícími a oni zejména vám na ně zodpovídat. Mezi dnešními přednášejícími, které mám nyní tu čest vám představit, jsou paní Naďa Johannisová, pan Martin Kvizda, který bohužel nebude účasten osobně, ale bude se účastnit konference díky předtočenému příspěvku, a pan Jan Hradecký z Ostravské univerzity. První příspěvek přednese paní doktorka Naďa Johannisová, která působí na katedře environmentálních studií Masarykovy univerzity, kde se zabývá zejména ekonomickými souvislostmi environmentálních a sociálních problémů a také ekologickou ekonomií. Proto asi nepřekvapí, že téma jejího příspěvku je nazváno Vyplatí se stavba koridoru dol. A poprosím už nyní paní kolegyni Johannisovou o její prezentaci a znova opakuji, bude po ní následovat diskuze v rámci dotazů, které položíte pomocí aplikace Slidu. Nyní tedy už předávám slovo paní Johannisové. Takže dobrý den, můj příspěvek má titul Vyplatí se koridor Dunaj Odra Labe. Prosím další snímek. Vlastně budu mluvit zejména o studii proveditelnosti DOL, která je klíčová v celé té věci a která vznikala mezi lety 2015 a 2019 a měla celkově posoudit investiční záměr koridoru DOL. Zadalo tu studii Ministerstvo dopravy a zpracovalo ji sdružení skládající se z firmy Sweco Hydroprojekt a Aquatis, což jsou vlastně pohrobci socialistického hydroprojektu a má obrovský objem 3500 stran, stál 22 nebo podle některých 28 milionů, některých zdrojů 28 milionů korun. A tato studie měla a má velký mediální ohlas. Ještě než ta studie vůbec byla dostupná, tak média už opakovala sdělení, že se stavba takzvaně vyplatí. Prosím další. No, takže vyplatí se opravdu koridor Dunaj Odra Labe?
Podívejme se na tu studii podrobněji, konkrétně na její jednu část, díl E, takzvanou ekonomickou analýzu, která má 92 stran a sestává z užší finanční analýzy a potom ještě z další analýzy. Tak nejdřív té užší finanční analýzy. Ta jenom srovnává náklady a přínosy finanční, čili kolik to bude stát, ta stavba a údržba, a jaký bude z ní vlastně mít stát finanční prospěch. Tam studie přiznává, že projekt je finančně nevýhodný z pohledu investora, tedy státu, ve všech variantách. Takže po finanční stránce se studie nevyplatí, což konstatuje i sama studie proveditelnosti. Prosím další obrázek. Přesto média tvrdí, že se stavba vyplatí. Tak jak je to možné? Je to možné proto, že velkou část dílu E, teda toho ekonomického, tvoří takzvaná ekonomická analýza. A ta se zaměřuje nejenom na ty úse finanční, ale na takzvané socioekonomické nebo celospolečenské náklady a přínosy. Například protipovodňová ochrana, ekologické přínosy. Prostě snaží se přiřadit finanční hodnotu procesům, které nefigurují v rámci trhu a nemají ve skutečnosti nějakou tržní hodnotu. Tomu se často říká stínová cena. Takže poprosím další obrázek. Takže nám vlastně vychází v té studii, že finanční analýza se podle finanční analýzy užší se Dunaj Odra Labe stavět nevyplácí, ale najednou podle ekonomické analýzy, která je ve skutečnosti socioekonomickou analýzou, se ten Dunaj Odra Labe, ten koridor vyplatí. Nebo jinými slovy, v roce 2080, tedy když už bude 30 let podle plánu v provozu, by se měl stát takzvaně celospolečensky rentabilní. Ale vyplatí se opravdu, podívejme se na metodu a na použité výpočty trošku podrobněji. Takže jakou metodu vlastně ta studie využívá? Je to metoda zvaná cost-benefit analýza, nebo analýza nákladů a přínosu. A vypočítává se tam, nebo srovnávají se tam náklady a přínosy za určitý období, a to nejenom právě ty finanční, ale i takzvaně celospolečenský, kterým se musí přiřazovat ty stínové ceny. Ještě to bývá korigováno podle toho, kdy ty přínosy a náklady proběhnou, to je takzvané diskontování, ale tím se nebudeme zabývat. Ta metoda cost-benefit analýzy je sama o sobě poměrně kontroverzní, má řadu kritiků. Často bývá kritizována za to, že nezahrnuje nějaké alternativní varianty, což by tady v tom případě by bylo třeba srovnání s železniční dopravou. Další často citovaný problém v literatuře je, že tyto metody, když se použijí na hodnocení nějakého projektu, vlastně vyloučí veřejnost z rozhodování a omezují tak demokracii. A ty metody se zdají objektivní, ale ta tvorba stínových cen, čili vlastně umělé stanovení nějaké finanční hodnoty údajů, které jsou ještě navíc nějak ve skutečnosti neporovnatelné, tak ta metoda je v tom směru metodicky problematická a neprůhledná. A za třetí bývá cost-benefit analýza kritizována, protože nerozlišuje, na koho ten dopad bude větší a na koho menší. Čili na které regiony taky bude větší a na které sociální skupiny. Bere se to jako celospolečensky homogenní, ale to je iluze. Prosím další. Takže to byly obecné kritiky té použité metody, té ekonomické části, té studie proveditelnosti. A teď bych chtěla zmínit některé konkrétní chyby a opomenutí přímo ve výpočtech. Jeden z velkých problémů, na který ukazuje více autorů, je, že ty náklady, teda ty celospolečenské náklady, jsou podceněny nebo tam vůbec nejsou zmíněny. Speciálně ta studie nezohledňuje anebo podceňuje tyto celospolečenské náklady. Je to dopad koridoru na hydrologické a hydrogeologické poměry povodí, to znamená dopad na ty toky, které má koridor křížit, dopad na podzemní vody,
implikace klimatické změny, která může pak způsobit vést k většímu výparu, k menším srážkám a podobně. Pěkně to o tom píše třeba doktor Fuchsa ve svém nedávném textu. To je jeden problém, takže ty náklady tam vůbec jakoby nejsou tyhle zmíněný a vyčíslený. Další, to zase jsou kolně Východská a Bruhová Foltynová, ekonomky z VŠE, tak zmiňují to, že ta časová ztráta dopravců, s kterou ta studie počítá, je podceněna. Oni tam využívají jakéhosi univerzálního nedohledatelného čísla, ale podle autorek Východské a Foltynové ve skutečnosti ta časová ztráta dopravců, či tento náklad, bude podstatně větší a převiditelný teda na vyšší finanční částku, takže ten náklad bude větší, než ta studie jakoby říká. A pak jsou tam další věci, jak upozorňuje Východská a Bruhová Foltynová, nebere v potaz ta studie třeba navýšení nákladní dopravy, těžbu surovin, zpracování uložení odpadů, bourání budov a celou řadu dalších nákladů, takže tam jakoby nejsou. A teď kdybychom přešli na další slide, prosím, tak důležité chyby a opomenutí v těch výpočtech se týkají vlastně i toho, že autoři neberou v potaz ty závazné metodiky, které existují pro tento typ analýzy. Já je tady uvádím, nebudu to asi ani číst, ale vlastně jak ekonomky Východská a Bruhová, tak i docent Seják, který je autorem některých těch metodik, vlastně uvádějí ve svých textech, že ta studie hrubě porušuje zásady těchto metodik. Jeden problém je v tom, že vlastně autoři studie započítávají jako benefity nebo jako teda přínosy toho koridoru i věci, které by se započítávat neměly. Například tam uvádějí, že se zvýší výdaje na cestovní ruch, ale to podle té metodiky započítat by se započítávat vůbec nemělo, protože když někdo bude utrácet za cestovní ruch u Odra Labe, jakkoliv se to může zdát pro nás nepředstavitelné, tak nebude ty prostředky utrácet jinde. Takže vlastně celospolečensky to žádný přínos není. Totéž platí pro přínosy přímé zaměstnanosti, osobní a rekreační plavby. Zase to znamená, že ty lidi hold nebudou zaměstnaní jinde. A taky zhodnocení pozemků. Může to znamenat, že teda zase někde jinde ty pozemky se sníží jejich hodnota. Takže Východská a Bruhová Foltynová uvádějí ve své kritice, že korekce výsledků, pokusili se o korekci výsledků té studie a vyšlo jim, že v podstatě nadhodnocuje ty benefity nebo ty přínosy, ty socioekonomické přínosy toho koridoru o 20 miliard, které do těch přínosů vůbec neměly být započteny. 20 miliard sem, 20 miliard tam, řeknete si, no ale ono to ještě bude horší, prosím další. A to je ten problém vlastně hodnocení biotopů a ekosystémových služeb. Té ekonomické studie využívá metodu hodnocení biotopu, je to takzvaná hesenská metoda, kterou upravil pro Českou republiku docent Seják a Kol v roce 2003. V podstatě ta metoda spočívá v tom, že nějakými body ohodnocuje různé typy biotopů v té lokalitě, přičemž takový ty kvalitní biotopy, cenný biotopy, kde velká biodiverzita, mají vyšší bodové hodnocení než nějaké méně kvalitní biotopy. Sám autor té metodiky, docent Seják, několikrát prohlásil a napsal v různých článcích, že vlastně je to úplně špatně metodicky uchopeno, čili ta jeho vlastní metoda v té studii není dobře využita. Protože nebyly hodnoceny újmy právě v průběhu té stavby. Takže pak tam vyšel dokonce celkový přínos miliard korun, jakože teda tam je představa, že se to začne stavět v roce 2030 a dostaví v roce 2080 a že vlastně v tom roce 2080 budou ty biotopy bohatší, než byly před těmi 30 lety, což je velmi problematický, je tam těch problémů víc, ale v podstatě
uvádí se jak, že pro stejnou metodu, pro stejný projekt použil autor Machar v roce 2010 a ten tam našel naopak celkovou ekologickou újmu, 1 miliard korun. Takže vidíte, že zase najednou je to zase 30 miliard, od 30 miliard jakoby špatně hodnoceno. Ještě jsme pořád o hodnocení biotopů a ekosystémových služeb. A tento se zaměřím na tu druhou metodiku, a to je hodnocení těch ekosystémových služeb. To zase znamená, že vlastně ekosystémy mají, nám poskytují různé jaksi neplacené služby, které tím, že vlastně jakoby dojde k jejich likvidaci, ty ekosystémy toho kanálu Odra-Labe nebo přímo v jeho trase, tak se sníží ty služby. Vlastně ta příroda nám už tu službu poskytovat nemůže. A Sejak vlastně upozornil, že ta metodika nebyla použita správně, dokonce hovoří o účelovém zneužití té metodiky. Studie podle něho opět nezhodnotily újmy v průběhu stavby a vyšlo jim naopak, že celková hodnota ekosystémových služeb po ukončení koridoru vzroste o 51 miliard korun ročně. Zatímco Sejak a Cudlín v roce 2019 naopak uvádějí, že každoroční ztráta po dobu těch 30 let těch ekosystémových služeb bude tvořit, a já tam teď teda úplně nevidím, 80 miliard ročně. Jo. Takže místo 100 miliard ročně bude 20 miliard, a takže těch 80 miliard vlastně ročně by musel ten kanál kompenzovat nějak jinak. Jinak tam bude každoroční ztráta, takováhle obrovská ztráta. Takže to jsou prostě obrovská čísla. Poprosím další obrázek. Takže když bychom si to teď schnuli, tak jsem zmínila jako konkrétní problémy té ekonomické části té studie určité chyby, určitá opomenutí a to, že řada celospolečenských nákladů vůbec není zahrnutá, což teda ty náklady uměle snižuje. My vlastně nevíme, jaká je jejich skutečná výše, protože spousta z nich vůbec nebyl ani pokus je nějak kvantifikovat. Některé jiné tam byl pokus je kvantifikovat, ale podle kritiků jsou podceněny. A pak je tam druhý problém špatně použité metodiky. Jo, mluvili jsme o tom problému dvojího započtení, kdy se tam vlastně jako benefity započítávají věci, jako je třeba zaměstnanost v rekreačním průmyslu, které by se tam vůbec neměly započítávat. A potom teda pak ty špatně aplikované metody hodnocení hodnoty biotopů a ekosystémových služeb. Takže tady jsem to teda jenom shrnula, takže podle teda kritiků ta studie uměle zvyšuje přínosy a vlastně neuvádí vůbec ty újmy, které podle kritiků tam jsou. Takže jenom to ještě teda shrnu. Tvrzení, že koridor Dunaj-Odra-Labe se vyplatí, je založen na druhé části kapitoly E, což je ta ekonomická, ve skutečnosti socioekonomická analýza, nebo i cost-benefit analýza. Ale socioekonomické přínosy jsou podle studie asi 9x vyšší než vlastní finanční příjmy státu, až bude ten koridor fungovat, což jsou v podstatě jen poplatky za elektrickou energii a za vodní plavbu. A činí 378 miliard, respektive 259 miliard. Takže ten argument, že to jako se vyplatí, je založený právě na té cost-benefit analýze a 9 desetin z té částky je daná těmhle s těma pofiderníma výpočtama, o kterých jsem právě mluvila. A připomínám jenom zase, že ta odborníci kritizují právě tuto druhou část toho dílu E, takzvanou ekonomickou analýzu, která využívá tu metodu cost-benefit analýzy. Takže když vezmeme v potaz ty kritiky, které jsem se tady snažila shrnout, tak se ten koridor Dunaj-Odra-Labe nevyplatí ani finančně, ale ani socioekonomicky.
finančně, že se nevyplatí, to přiznává i ta studie. A nevyplatí se ani ekonomicky v tom širším smyslu, ačkoliv studie tvrdí, že celospolečenské přínosy jsou podstatně vyšší než ty celospolečenské náklady, tak je tomu právě naopak. A poprosím asi jeden z posledních slajdů, už myslím, že to bude. Takže už jenom teda shrnutí ještě o některých obecnějších kritik. Teď jsme mluvili o konkrétním tomhle tom projektu, o konkrétní této studii, ale obecně, jak už jsem říkala, taky nezahrnuje alternativní varianty, vylučuje veřejnost rozhodování, nezohledňuje specifické dopady na skupiny a regiony. A ještě bych na závěr doplnila, že zpracovatel v tomto případě navíc není nestranný, což je zvlášť problém u TCBA, která má někdy která vlastně svádí k takovýmhle jaksi přístupům. Celá studie je zaměřená teoreticky a chybí srovnání se sousedními zeměmi. A úplně na závěr vychází z překonaných předpokladů, jako je stálý ekonomický růst, které jsou vlastně už v čase klimatické změny překonané. Pro plynulý přechod k udržitelné nerůstové společnosti je třeba právě omezovat nové infrastruktury, protože pak je budeme mít v budoucnosti na krku a budeme muset udržovat, což bude čím dál hůř. Takže tím bych asi poprosím poslední. Vlastně tady celá tato věc je taky dostupná. Přednesla jsem ji na senátním slyšení v roce 2019, které bylo ke kanálu Dunaj Odra Labe a ten materiál je tam taky dostupný. Bohužel, i když to senátní slyšení požadovalo nějakou hodnotící studii nebo oponentní studii, která by posoudila kvalitu této studie, tak zatím, pokud vím, tak tomu nedošlo, což je, myslím, škoda. Takže to je všechno, děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji paní doktorce Johannisové za prezentaci. Přicházejí další dotazy do aplikace Slido. Chci vás všechny znovu vyzvat k tomu, abyste také zkusili přispět případně nějakými příspěvky, protože máme tu jedinečnou příležitost, že naši přednášející vám mohou ještě nyní během konference na tyto příspěvky zareagovat. Je asi logické vzhledem k složení přednášejících v rámci této konference, které zastupuje, řekněme, to kritické křídlo vůči projektu Dunaj Odra Labe, že dotazy a příspěvky, které přicházejí, jsou zase spíše naladěny kriticky vůči přednášejícím. O to zajímavější, doufám, diskuze následná bude. Začal bych nejaktuálnější otázkou, která nám přišla od pana tázajícího se Petra Vodnáře Víta. Zda vidí přírodovědci, mezi které tedy paní doktorku Johannisovou jistě můžeme počítat, vyšší prioritu neměnnosti stanoviště nad komplexní potřebou doby. Vy jste zmiňovala teďka ty úplně nejaktuálnější věci, kterým se celá společnost musí přizpůsobovat, jako je klimatická změna zejména. A tady pan kolega, který se táže, naopak vidí komplexní potřebou doby možná výstavbu kanálu Dunaj Odra Labe. Takže jak to vidíte vy z hlediska priority neměnnosti stanovišť a potřebností doby? No tak já vlastně jsem se snažila celou tu prezentací sdělit, že si myslím, že ten koridor Dunaj Odra Labe potřebný celospolečensky není. A ani ta studie to neprokázala. Nerozumím přesně, co je míněno neměnností stanovišť, protože ani co je míněno stanovišti. Stanoviště se furt mění a všechno se bude ještě radikálněji měnit právě s postupující klimatickou změnou. Ale ten předpoklad, že koridor Dunaj Odra Labe je potřebný, nebyl tou studií prokázán. Právě naopak, snažila jsem se ukázat, že ty čísla, která se tváří, že tam jsou nějaké celospolečenské benefity, převádí je na finanční vlastně prostředky, na peníze, na koruny, že ty čísla jsou z větší části vycucaná z prstu. Díky.
Další dotazy, a jejich několik, se váží na rozvoj modernizace nebo obecně rozvoje vodních cest v Evropě, potažmo dotací, které Evropská unie na vodní cesty poskytuje. Jak hledíte z pohledu, řekněme, té environmentální ekonomiky na právě rozvoj vodních cest v jiných státech Evropské unie? No tak, já nejsem odborník na vodní cesty, ale pokud vím, tak třeba ten podobný koridor, který byl postaven Mohan Rýn, teď jsem zapomněla, no prostě jeden koridor takový v Německu existuje, který vůbec nenaplnil právě ty představy, co se týče nějaké nákladní dopravy, takže já si myslím, že by nebylo to špatný nápad. Kanály třeba hodně se budovaly v 18. století. Vím, že v Británii je jich spousta, ale většina z nich je teď převedena na turistické vlastně stezky víceméně. By to bylo fajn, kdyby tady ty kanály už byly, jo? Ale oni tady nejsou. Čili vlastně ten obrovský problém je, že to musí postavit, že tady teda bude další obrovská stavba a že není potřeba. Ten, kdo o to má zájem, jsou zjevně teda, to je prostě ten problém, že vlastně ty, co tvořili to studii, hydroprojekt, Aquatis, vlastně jsou nejenom projektanti a vlastně realizátory vodních děl, takže asi by to bylo dobrý pro ně, ale nemyslím si, že by to bylo dobré pro společnost. Díky, byť zrovna nemyslím si, nebo podle mých informací, tyto dvě společnosti se zabývají opravdu projektováním a nikoli přímo výstavbou, ale nebudu rozhodně mluvit za ně. Můžu tady doložit tomu literaturu. Je tady další dotaz, týkající se toho evropského přesahu, který se vztahuje ke Green Dealu, je od tazatele JS. To znamená, jestli Green Deal, který dává v tom celoevropském kontextu důraz právě na železniční dopravu, ale i na vnitrostátní vodní dopravu, jakým způsobem Česká republika tedy zvýší svůj příspěvek v rámci dopravy, když kapacita železnice, jak tazatel píše, nebude nikdy stačit. Tak jaký je váš názor na tento dopravní aspekt? Já jsem teďkon částečně nerozuměla, ale jak říkám, nejsem odborník na železniční a vodní dopravu. Zabývala jsem se hlavně ekonomickými hledisky jaksi té studie, ale myslím si, že budou jiní jaksi kolegové, kterou budou hovořit právě o tom, že naopak železniční doprava by měla být dostačující. A konečně asi poslední z těch dotazů, které směřují na věci týkající se vyčíslování přínosů, řekněme v tom ekonomickém slova smyslu. Možná ještě bych doplnila, ano, Green New Deal podporuje vodní dopravu, ale asi tam, kde už je, že jo, něco úplně stavět na zelený louce, země, která je tak plná infrastruktury, jako je ta naše, je nesmysl. Díky. Další dotazatel, nicméně anonymní, se ptá, říká, že dopravní funkce kanálu tvoří nějakých 15-20% přínosů a ptá se tedy, co jsou těmi zbývajícími přínosy a jak vlastně se vyčíslují ty ostatní přínosy. Ve vaší přednášce byla kritika mnohých z těch přínosů, bylo vysvětleno tedy, proč studie proveditelnosti podle vás a dalších expertů pracovala špatně s vyčíslováním přínosů, ale existují nějaké přínosy, které vy vidíte a které by mohly být potenciálně významné? Upřímně řečeno, jak říkáme, nejsem stavební odborník, já můžu posoudit jenom tu studii a z těch přínosů, oni tam vlastně, většina těch socioekonomických přínosů, vlastně gro tvoří právě ta jaksi to zlepšení té biologické hodnoty a pak vlastně ty sekundární dopady, to znamená jakoby ta rekreace. A další přínosy teda jsou
elektřina, jo, tam by mohly být nějaké vodní elektrárny, ale jak říkám, to není něco, co já bych prostě mohla kvalifikovaně posoudit. A rozhodně ty tvůrci té studie to za hlavní asi přínos nepovažují. Ten přínos v podstatě by měl být, jo, že by jsme se propojili s ostatníma zeměma, že by tady mohly jezdit velké lodě, ale to je zase prostě velký problém, protože ta dnešní doba vůbec není neměnná, ona se proměňuje. A já si myslím, že jeden z největších problémů je, kde ten kanál taky vezme vodu. Že jo? Pan Skalický v těch besedách opakuje mluví o tom, že vezme tu vodu z Dunaje, ale to nejde, prostě tam jsou nějaké vodoprávní dohody, takže mně připadá, že ten kanál Dunaj-Odra-Labe, už se o něm mluví desítky, ne stovky let a vždycky se to pověsí na nějaký háček současný. Teď se mluví o tom, že to zlepší otázky kolem sucha nebo kolem klimatické změny, ale de facto, jak se zdá, tak tam spíš bude působit větší výpar. A prostě nevidím tam nějaký jakoby úžasný benefit. Jo. Něco jiného, kdyby už tady ty kanály 200 let byly, že jo, tak pak by to asi bylo ekologický, ta doprava na nich, ale ty obrovské environmentální dopady jsou evidentní a nějaký sociální přínosy jsou jakoby problematický a takže přijde mi to opravdu zbytečný ten kanál a nejsem sama. A bohužel je to mocensky protlačováno. Jo. Prosazuje to prezident Zeman, ty organizace, které to prosazují, jsou spojené, jak uvádí třeba Hospodářské noviny, jsou spojené s některými politickými kruhy, takže bohužel, ale to už se dostává mimo tu svou odbornost. Děkuju. Určitě se k vaší odbornosti případně s dovolením vrátíme v závěrečné diskuzi po posledním příspěvku, čímž chci zase znovu vyzvat všechny, kdo nás dneska poslouchají, že můžete klást dotazy pomocí aplikace s Lidou a i paní doktorka Johannisová vám na ně případně v poslední fázi této konference dnešní bude moci odpovědět. Druhým přednášejícím dnešní konference je pan profesor Martin Kvizda, který je prorektorem pro vnější vztahy a celoživotní vzdělávání na Masarykově univerzitě a tam se specializuje především na dopravní ekonomii. Jeho příspěvek bohužel nebude přednesen osobně a bude vám poskytnut v rámci předtočeného příspěvku díky pořadu Faktum O, který Ostravská univerzita vysílá. Je to streamovací pořad, v rámci kterého se právě diváci mohou zapojovat do přednášek velice zajímavých hostů. A Ostravská univerzita tak nejenom šíří nové poznatky a názory zajímavých osobností, ale snaží se tak trochu bojovat i proti dezinformacím a šířit osvětu. Čili poprosím režii o puštění příspěvku pana profesora Kvizdy. Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji za přizvání k této zajímavé diskuzi, ke které bych se nyní rád připojil jako ekonom. Pokud se podíváme na kanál Dunaj-Odra-Labe z ekonomického hlediska, tak se nabízí skutečně několik poměrně zásadních otázek. Já jsem se pokusil si je položit a také si na ně odpovědět na základě několika jenom jednoduchých, opravdu orientačních výpočtů, které ale i tak podle mě mají vysokou relevanci. Nejprve si zrekapitulujme, jaký je vlastně stav věcí. Dnes ve stopě uvažovaného kanálu Dunaj-Odra-Labe existuje poměrně zatížené silniční spojení. Paralelně zde také existuje poměrně kapacitní železniční spojení prostřednictvím elektrizovaných dvoukolejných železničních tratí. No a současně platí cíl Evropské unie, který Evropská komise formulovala v dokumentu Green Deal, totiž převod až 75% nákladní silniční dopravy na dopravu železniční nebo vodní do roku 2050. No a přede mnou jako před ekonomem tedy stojí úplně klíčová, ale vlastně jednoduchá otázka, zda z ekonomického hlediska se vyplatí přesun dopravy ze silnice spíše na železnici anebo na vodní kanál.
Ekonomické rozhodování je v podstatě poměrně jednoduché. Jde vždycky o hledání nejefektivnější alternativy k dosažení určitého cíle. Tedy úkol ekonoma je při zadaném cíli, což je ten převod dopravy ze silnice na vodu nebo železnici, vybrat variantu, která je nejefektivnější, to znamená, která daného cíle dosáhne s vynaložením minimálních nezbytných nákladů. Pro další rozhodování vůbec neuvažuji ani investici, která by k vybudování kanálu byla nezbytná. To znamená, zkusme se na to nyní podívat tak, jako by vedle sebe už existovaly všechny tři infrastruktury, silniční, železniční i vodní. No a jako ekonom bych se podíval na pár skutečných čísel a zaměřil se vlastně na čtyři oblasti. První oblast je poptávka po přepravě, druhá nabídka přepravního výkonu, třetí pro ekonoma klíčová spotřeba energie a vyprodukované emise a za čtvrté také ještě některé další náklady, které je nezbytné vzít do úvahy. Tak, pokud jde o poptávku po přepravě, žijeme v době, kdy tato poptávka se poměrně dynamicky mění a kdy jsou naprosto zjevné základní trendy. Jedním z těch trendů je dost podstatná diverzifikace míst produkce a spotřeby, stále více zboží se převáží od místa výroby na místa spotřebu. Ty začátky a konce cest jsou poměrně rozptýlené a stále více rozptýlenější, přičemž stále významnějším parametrem poptávky je rychlost přepravy a její flexibilita. Aby od okamžiku vzniku té poptávky zboží na místě bylo rychle a v ten správný čas. No a logiku tomu dává, když se podíváme na to, co je předmětem těchto přeprav. Stále významnější podíl mají malé hodnotné zásilky oproti převozu těžkého, málohodnotného zboží, jde to ruku v ruce s koncem spotřeby a přepravy fosilních paliv. Pro srovnání se můžeme podívat třeba na situaci na německém kanálu Rýn-Mohan-Dunaj, což vzhledem k tomu, že se jedná o vlastně jedinou a významnou spojnici Černého a Severního moře, znamená, že se vlastně díváme na jakousi alternativu kanálu Dunaj od Labe. Na tomto německém kanálu dochází ke stagnaci, postupnému snižování poptávky po přepravě. Ta přeprava se pohybuje někde mezi 5 až 10 miliony tun ročně. Ale co je významnější, když se podíváme na přepravu těch malých hodnotných zásilek, což pro lodní dopravu znamená přepravu kontejnerů v rámci kombinované přepravy, no tak dojdeme někde k číslu kolem 1000 standardizovaných kontejnerů ročně, což odpovídá ekvivalentu, který by odvezlo 10 nákladních vlaků, což na kanál je opravdu málo. Nyní se podíváme na nabídku přepravního výkonu, kterou nabízí kanál a železnice. Pro srovnání můžeme jako východisko vzít zase silniční dopravu v České republice, tak, jak vypadá dneska. Dnes se na české silniční síti připraví cca 550 milionů tun za rok, což je vlastně to množství, z něhož těch 75% by mělo být během příštích 30 let převedeno na ekologičtější dopravní mod. Přičemž střední přepravní vzdálenost se pohybuje někde kolem 80 km, což odpovídá právě té přepravě spíše těch menších, hodnotnějších zásilek. No a když se podíváme, jaká je hustota dopravní sítě, ta je daná celkovou délkou silnic více než 55 tisíc kilometrů v České republice. Čili to je to, co se nabízí dnes. No a co nabízí kanál a železnice? Kanál Dunaj-Odra-Labe vlastně nabízí, dá-li se to tak vůbec říct, relativně málo hustou dopravní síť s málo možnostmi překládky, vykládky, nakládky zboží. Oproti tomu železnice už dneska nabízí asi 30x hustší síť, než nabídne kanál. Co je ještě významnější, je uvažovaná kapacita kanálu. Ta je plánována na 30 milionů tun ročně, což v podstatě odpovídá ekvivalentu přepravního, který zvládne jeden pár nákladních vlaků v hodinovém taktu. Jinými slovy, kdyby se podařilo v hodinovém taktu provést jeden pár nákladních vlaků po elektrizované železniční trati, která dnes existuje z Břeclavi přes Přerov do Bohumína,
tak v podstatě už dnes můžeme odvést veškeré zboží, které by maximálně byl schopen přepravit i budoucí uvažovaný kanál. Přičemž maximální kapacita dvoukolejné železniční tratě ve stopě kanálu je de facto desetinásobná, než je plánovaná kapacita kanálu, pokud uvažujeme šestiminutový takt nákladní vlaku. No a když se podíváme na náročnost, pokud je o zábor území, no tak kanál zabere typicky pruh území zhruba 50-metrový, zatímco dvoukolejná elektrizovaná trať potřebuje koridor 10-metrový. Čili pokud bychom uvažovali o dodatečné infrastruktuře, pokud by byla kapacita železnice zcela vyčerpána, což vzhledem k osobní železniční dopravě není úplně nereálné, no tak ještě pořád zřejmě by se vyplatilo z hlediska krajinářských nároků vybudovat spíše železnici než pětkrát územně náročnější kanál. Teď se podívejme z hlediska ekonomie na asi nejpodstatnější kategorii, a to je spotřeba energie a vyprodukovaných emisí. Energie v dopravě je nezbytná na překonávání odporu, který pro vodní dopravu představuje zejména odpor vody. Pro železniční dopravu je to valivý odpor vznikající mezi kolejnicemi a odpor vzduchu. Samozřejmě ty odpory závisejí velmi silně na rychlosti přepravy. Můžeme vyjít z průměrné předpokládané rychlosti přepravy 80 km v hodině u vlaků, cca 10 km v hodině u lodě. Ten nezbytný energetický výkon pro přepravu té maximální kapacity 30 milionů tun ročně na kanálu Dunaj-Odra-Labe by odpovídal zhruba teda výkonu asi 585 milionů kWh, což při spotřebě nafty, kterou můžeme uvažovat v ekvivalentu asi 10 kWh na liter, by znamenalo spotřebu více než 58 milionů litrů ročně. Při měrných emisích nafty by to znamenalo vyprodukování 155 tisíc tun oxidu uhličitého ročně. Naproti tomu železniční doprava, stejný ekvivalent těch 30 milionů tun ročně zvládne přepravit při energetické náročnosti 170 milionů kWh. A kdybychom uvažovali energetický mix, ke kterému se Česká republika zavázala do roku 2040, tak by spotřeba elektrické energie znamenala vyprodukování 17 tisíc tun ročně pro přepravu těch 30 milionů tun. I kdybychom vyšli ze současného energetického mixu, tak by ty emise oxidu uhličitého byly asi 2,5 násobně vyšší, to znamená, dostali bychom se někam k 50 tisíci tunám, čili ke třetině toho, co potřebuje lodní doprava. No a pro ekonoma asi nejvýznamnější kategorie je kategorie cenová. Když se podíváme na spotřebu nafty, budeme uvažovat cenu nezatíženou dalšími daněmi, tak bychom se dostali někam k číslu asi 877 milionů korun ročně, zatímco spotřeba elektřiny na železnici při současných cenách by odpovídala cca 425 milionů korun, čili zhruba polovině provozních nákladů. No a podívejme se ještě na další nezbytné náklady, které jako ekonom musím vzít do úvahy. K těm nejvýznamnějším dodatečným nákladům patří asi náklady na pracovní sílu. Každá loď nebo každé nákladní soulodí zřejmě vyžaduje jednoho kapitána, typicky dva lodníky. Ty lodě vzhledem k pobytu v plavebních komorách, vzhledem k rychlosti plavby a tak dále, odpovídají nebo dosahují asi tak průměrné cestovní rychlosti kolem 8 km v hodině. Tedy musíme počítat vlastně s pohybem a pobytem poměrně velkého počtu soulodí a tedy poměrně značného počtu posádek na dopravní cestě. Naproti tomu stejný ekvivalent zboží, uvažujeme kolem těch 100
100 standardizovaných kontejnerů, odveze jeden vlak s jedním strojvedoucím průměrnou rychlostí 80 km za hodinu, to znamená s 30krát nižší náročností na personální zabezpečení. A i kdyby se podařilo do těch plavebních komor vtěsnat dvakrát tak velké soulodí, tak ještě pořád se dostáváme k poměru 15krát větší náročnost na pracovní sílu na kanálu. Další dosti podstatnou nákladovou položkou pro kanál Dunaj-Odra-Labe je čerpání vody. Vzhledem k tomu, že uvažovaný kanál překonává hlavní evropské rozvodí, tak pro zajištění toho maximálního výkonu přepravního 30 milionů tun ročně, tedy intenzivního provozu plavebních komor, by bylo potřeba čerpat z Moravy, nebo lépe řečeno z Dunaje, velké množství vody. Jednoduchým jenom orientačním výpočtem bychom mohli dojít až k číslu, které vyjadřuje energetickou náročnost 230 milionů kWh ročně, což jednak tvoří dosti podstatnou položku už tak velkých energetických nákladů nebo nároků na provoz kanálu. A v nějakém ekvivalentním vyjádření, což je docela zajímavé, to odpovídá cca 70% dnešní celkové roční spotřeby elektřiny v nákladní železniční dopravě v České republice. Takže tento náklad, který vlastně jaksi zbytným nebo doplňkovým nákladem navíc, se stává ten kanál dosti neefektivním a jeho efektivnost je dosti pochybená. No a poslední pro ekonoma podstatnou také položkou je jakási záložní provozní varianta. Vzhledem k výkyvům počasí, vzhledem k předpokládanému vývoji je nezbytně nutné počítat s tím, že mohou nastat období extrémní zimy, které budou komplikovat provoz ve vodní dopravě. Mohou také nastat období velkého sucha, které budou zpomalovat proplavování vzhledem k nedostatku vody nebo dokonce úplné zastavení provozu kanálu. A pro všechny tyto případy musí existovat záložní varianta. A to také stojí nějaké peníze. Čili i tyto náklady je potřeba započítat jakoby k celkovým nákladům provozu kanálu. No a podtrženo sečteno, kdybych tedy jako ekonom se zeptal, zda je efektivnější převod dopravy ze silnice na kanál Dunaj-Odra-Labe nebo na paralelní železnici, tak mohu říct, že poptávka po přepravě svojí rychlostí, strukturou, objemem v žádném případě neodpovídá možnostem, které může nabídnout kanál. Kapacita kanálu je desetinásobně menší než souběžné železnice, a to při pětinásobně větším záboru půdy. Přeprava na kanálu je také desetkrát pomalejší, což generuje další náklady zboží na cestě. Spotřeba energie nezbytná pro přepravu na kanálu je 3,5krát vyšší než na železnici a v dnešních cenách 2krát dražší. Co je podstatné, tak přeprava po kanálu může vyprodukovat až 9krát více emisí oxidu uhličitého než železnice. Kanál také vyžaduje až 30krát více provozního personálu a přitom ještě generuje další náklady, které železnice nemá. Tedy kdybychom se vrátili k té úvodní otázce a k předpokladu, že dnes vedle sebe existuje paralelně silnice, železnice i kanál, tak jako ekonom bych se vážně začal zabývat otázkou, zda není efektivní provoz na kanálu zrušit a půdu, kterou kanál zabírá, využít jiným efektivnějším způsobem. A o těchto otázkách myslím, že má smysl i dále diskutovat. Já vám děkuji za pozornost. Měli jste možnost slyšet předtočený příspěvek pana profesora Kvizdy z Masarykovy univerzity. Myslím si, že odpověděl i na spoustu dotazů, které padají do aplikace s Lidou. A samozřejmě vzhledem k tomu, že pan profesor Kvizda s námi bohužel dneska nemůže být, tak nemáme možnost se ho na něco zeptat, takže možná dotazy, i které budete mít této přednášce, můžete samozřejmě položit a uvidíme, jestli zbývající dva přednášející by se potom třeba nechopili jejich zodpovězení.
Posledním dnešním přednášejícím je pan docent Jan Hradecký z Ostravské univerzity, z té samé univerzity, která nám poskytla předchozí příspěvek v rámci svého streamovacího pořadu Faktom O. Pan docent Hradecký je děkanem Přírodovědecké fakulty a působí na katedře fyzické geografie a geoekologie. Specializuje se na geoekologii a geomorfologii a obecně ve svých výzkumech se zaměřuje na vývoj říční krajiny a také na management krajiny a vodní hospodářství, a i proto se již jistě všichni těšíme na jeho příspěvek, ke kterému ho nyní předávám slovo. Takže pane docente, je to vaše. Hezký večer všem. Děkuji za pozvání a já se tedy podívám na problematiku na kanálu Dunaj-Odra-Labe s pohledem tedy environmentálního geografa, tedy někoho, kdo se zabývá jakýmsi efektem nebo dopady vůbec i působení člověka do krajiny. Já se dominantně zabývám fluviální geomorfologií a to, co vlastně všechno souvisí kolem řek nebo s řekami. Takže pokusím se trošku nastínit právě ty problémy, které s tím kanálem vlastně Dunaj-Odra-Labe souvisí. Já si nemůžu jako odpustit trošku komentář vůbec k tomu, jakým způsobem se začalo o kanálu Dunaj-Odra-Labe diskutovat. Bylo to v podstatě, nebo jakým způsobem byly tenhle ten kanál nebo tato stavba vlastně propagována, kdy v podstatě na počátku opravdu tím stěžejním vlastně motem, proč vybudovat tento kanál, byla doprava. To znamená potřeba tedy jednak propojení jednotlivých úmoří a tedy zlevnění dopravy a dostupnost tedy dopravy i z hlediska tedy nějakých větších objemů. K tomu samozřejmě já nemám nic moc co říct a myslím, že přednáška pana profesora Kvizdy naprosto jako výborně deklarovala to, jak to vůbec tedy s efektivitou dopravy na kanálu Dunaj-Odra-Labe je. Bohužel časem se vlastně začaly přidávat tady k tomu tématu jako další důvody, proč tedy ten kanál Dunaj-Odra-Labe by měl být postaven, a vlastně doprava se stala čím dál tím marginálnějším tématem a najednou v podstatě se začaly objevovat právě takové důvody jako posilování ekosystémů, podpora zemědělství, protipovodňová funkce, vodohospodářská funkce a tak dále. A to samozřejmě jako mnoho, bych řekl, přírodovědců poměrně jaksi zasáhlo a vykolejilo, protože zatím nejsou příliš známé podobné typy staveb, které by opravdu měly například zásadní dopad do posilování vlastně ekosystému nebo ekosystémových služeb v krajině. Když se podíváme vůbec na Českou republiku, tak samozřejmě Česká republika, ono to bývá velmi často zmiňováno, patří vlastně k územím, kam tedy voda příliš nepřitéká, ale vlastně dopadá v podobě srážek. To znamená, naše společnost se nějakým způsobem musela s tímto faktem vypořádat. To znamená, že jsme tedy jednak budovali nějaké rezervoáry a podobně, ale bohužel ten dlouhodobý dopad člověka do říční soustavy a do říčních vlastně ekosystémů vedl k tomu, že říční systémy jsou v rámci České republiky poměrně výrazně tvrdě upraveny a v podstatě právě i s nastupujícími některými negativními dopady vlastně globální klimatické změny můžeme vlastně už několik jaksi desetiletí pozorovat, že tyto efekty se nám vrací poměrně negativně, že vlastně vodu naopak ztrácíme z krajiny. Je to dáno i tím, že vlastně jsme velmi výrazně urychlili odtok vody z krajiny a je zřejmé, že tedy ta cesta, která je před námi, by spíše měla jít cestou opravdu obnovy, revitalizace toho říčního fenoménu, tak, aby jsme opět do vodu, do krajiny vraceli, aby jsme ji hlavně v té krajině udrželi.
Ta říční krajina je samozřejmě poměrně komplikovaný systém, který má celou řadu nějakých dílčích prvků, které ji tvoří, a já bych jenom chtěl zmínit jeden velice jako podstatný fenomén, který v souvislosti s naším nakládáním s říční krajinou se dosti výrazně objevuje, a to je, že my jako správci vlastně krajiny, kteří máme tu krajinu na nějakou dobu vlastně propůjčenou, aby jsme v ní vlastně hospodařili nebo aby jsme se o ní starali, tak v podstatě se pohybujeme tak trošku ode zdi ke zdi. Je to dáno tím, že v určitém okamžiku máme pocit, že je vody příliš mnoho, to je v okamžiku, kdy jsou povodně a kdy se nám zúročuje urychlený odtok z krajiny, daný například tím, jak hospodaříme v lesích, na orné půdě, nebo jak právě vypadají vodní toky. No a nebo naopak, v posledních letech jsme si taky zažili vlastně ten opak, to znamená sucho, a najednou začínáme řešit, že to sucho je tedy nějaký rizikový, že jo, proces negativní, který se snažíme eliminovat, a moc jaksi nevíme, co s tím, protože oni všechny tyhle ty projevy, ať už globální klimatické změny nebo řekněme nějakých tedy oscilací klimatu, tak nemají v podstatě a nemůžeme na ně reagovat velmi rychle, ale je to opravdu velmi dlouhodobé a velmi jako strategické uvažování, jak vlastně s krajinou a s odtokem vody pracovat. Další velice jako důležitý moment, který můžeme u říční krajiny vidět, je ten, a to je právě možná to, co jsme dlouhodobě zanedbávali, je, že říční krajina je opravdu fenoménem, který v našich středoevropských podmínkách, ale nejenom v našich středoevropských podmínkách, ale i v jiných typech krajin, v jiných například biomech, v jiných klimatických zónách, představuje a je nositelkou tato říční krajina poměrně významných vlastně ekosystémových služeb. My jsme tyto ekosystémové služby v minulosti poměrně opomíjeli, dokonce právě ta transformace říční krajiny vedla k tomu, že tyto ekosystémové služby byly dosti fatálně poškozeny. A vodní toky a říční systém jsme viděli především jako nějaký zdroj potenciálního rizika, ať už tedy povodní nebo eroze půdy, eroze břehů, že jo, potenciální napadání třeba nějaké infrastruktury, kterou v krajině máme. Viděli jsme je samozřejmě jako zdroj vody, ať už pitné, užitkové pro průmyslové účely. Bohužel také jako recipient odpadní vody, ale tím, jak máme transformované některé typy vodních toků, tak v podstatě jejich samočistící schopnost poměrně vzala za své a odpadní vody, ty vodní toky nejsou schopné například dočistit do takové míry, jak tomu bylo v minulosti. No a samozřejmě řeky jako potenciální zdroj vodní energie a právě vodní cesta, kterou je možné používat tedy k dopravě. Bohužel můžeme říci, že tak, jak už zmínili i mí předřečníci, tak jaksi nároky na krajinu a to, jak se vlastně chová společnost nebo jakým čelí vlastně výzvám, se poměrně rychle a velmi dynamicky proměňuje. A ta cesta vlastně budování nějakých vlastně tvrdých infrastruktur, které vlastně ve výsledku nemůžeme nějakým způsobem výrazněji modifikovat, změnit, transformovat a přizpůsobovat těmto změnám, si myslím a domnívám se, že můžou být vlastně pro nás do budoucna spíše zátěží než nějakým přínosem. To znamená, spíše bychom měli opravdu hovořit a diskutovat o tom, jak nastavit vlastně správu našich povodí, našich vodních toků nějakým, řekněme, udržitelným, možná environmentálně tedy šetrným způsobem, tak, aby jsme dosáhli vlastně nějaké balance mezi tím, jak vodní toky využíváme pro své potřeby a jak na druhou stranu vlastně ty vodní toky potenciálně, respektive říční ekosystémy vlastně plní a naplňují určité ekosystémové služby, které jsme zanedbávali. Já, protože samozřejmě působím na Ostravsku a jak všichni víte, tak vlastně Ostravska se plánovaný vlastně kanál Dunaj-Odra-Labe dotýká a dotknul poměrně výrazně
Tím tedy, že byla zahájena nějaká příprava vlastně analytické dalších vlastně kroků k nějakým analýzám územním, které by tedy měly zhodnotit, zdali tedy ten kanál vůbec je tady realizovatelný nebo není realizovatelný. Byť, jak jsme slyšeli, tak vlastně studie proveditelnosti kanálu Dunaj-Odra-Labe hovoří vlastně, že všude lze ten kanál vlastně realizovat, byť s nějakými vlastně třeba vyššími náklady nebo s nějakými zásadními technickými opatřeními. Tak ale prostě Ostravska se to dotklo už, řekněme, v té aktivní tedy fázi přípravy projektu. A já bych chtěl zmínit některá specifika tohoto území, která vyplývají jednak z toho, že toto území je v podstatě nějakou pánevní strukturou, do které vlastně přitéká velké množství vodních toků, které jsou zpravidla tedy přítoky řeky Odry. Buď to přímými přítoky, nebo tedy přitékají a vlévají se do nějakých dalších vodních toků, které následně vlastně se vlévají do řeky Odry. A že to je území, které tedy má určitá fyzicko-geografická specifika, která jsme zažili na Ostravsku například v roce 1997 vlastně při povodních, které samozřejmě vybudovaly nějakou další potřebu vlastně budování například protipovodňových opatření. Ta protipovodňová opatření určitě nebyla budována na Ostravsku pouze tedy po roce 1997, ale je to nějaká v podstatě jako dlouhodobá vlastně práce na ochraně třeba obyvatelstva a majetku teda před rizikem vlastně povodní. Na druhou stranu Ostravsko představuje, kromě tedy té řekněme, sídelní jednotky a nějaké, řekněme, průmyslové aglomerace, i poměrně velmi významné prvky přírodě blízkých částí vodních toků, jako je zeleným vlastně oválem nebo tou zelenou elipsou označeno vlastně HKO Poodří a červeným kroužkem vyznačené právě území, které by mělo být jako první vlastně zasaženo výstavou kanálu Dunaj-Odra-Labe, a to jsou hraniční meandry řeky Odry. Zároveň je třeba si uvědomit, že tohleto území představuje poměrně komplikované z hlediska hydrologického. Pokud hovoříme o tom, že tedy kanál by měl být provozován a měl by být provozován po většinu roku, to znamená, neměl by v podstatě trpět například nedostatkem vody, tak už vlastně tento, řekněme, iniciační nebo zásadní vlastně předpoklad naráží na poměrně komplikovaný hydrologický režim vodních toků, které v této oblasti touto oblastí protékají, anebo které jsou teda přímo v dosahu toho kanálu Dunaj-Odra-Labe. Je třeba si uvědomit, že například v Bohumíně vlastně dlouhodobý průměrný průtok činí na řece Odře nějakých 1,40 metrů kubických za vteřinu. Ve Svinově jenom vlastně o několik desítek kilometrů dál proti proudu řeky Odry je to nějakých 12,6 kubíků za vteřinu. A představte si, že vlastně v těchto podmínkách hydrologických bychom měli vlastně vytvářet buď to paralelní kanálovou strukturu, která by vlastně odváděla část vody, anebo by vlastně procházel tedy ten kanál přímo stávajícím vlastně korytem vodního toku. Ta poměrně výrazná rozkolísanost průtoku, která se projevuje například tedy v těch suších obdobích roku, je poměrně vysoká. To znamená, ten poměr vlastně mezi tím vlastně maximálními průtoky a těmi minimálními průtoky je asi 1:400. V porovnání s povodími řek, jako je třeba Dunaj, když bychom se podívali, tak tam samozřejmě ta rozkolísanost je mnohem menší, a tedy ta plavba ta má vlastně mnohem lepší podmínky vlastně pro realizaci, kdy to rozkolísání je asi 1:11 a samozřejmě ty průtoky jsou mnohonásobně vyšší. To znamená, kdybyste dnes se podívali třeba na Rýn někde v Bazileji, tak je to 1000 kubíků. Kdybyste se podívali do delty samozřejmě například Rýna, tak už jsme na nějakých 2500 kubíků. A nebavíme se tedy o prvních desítkách vlastně kubíků za vteřinu.
Takže to je jeden samozřejmě jeden z velkých jakoby problémů, který já tady spatřuji vůbec a považuji vůbec jako celou tu studii v tomto směru za velmi výrazně podceněnou. Hovořil jsem o tom, že to území Ostravska také vyniká. Možná Ostravsko máme všichni spojeno s poměrně zásadně transformovaným životním prostředím, kde se stále vlastně projevují negativní vlivy průmyslu nebo vlastně řekněme dalších dědictví. A můžeme tady vidět, že přímo vlastně na území statutárního města Ostravy vlastně máme velkoplošné chráněné území CHKO Poodří, kde můžeme vlastně sledovat přirozený režim vodního toku nebo přírodě blízký, který v podstatě není ovlivněn nějakou velkou údolní nádrží a docházelo by tam k výrazným manipulacím vlastně průtoku. A právě díky tomu to stavu můžeme sledovat vlastně aktivní vývoj meandrů. A to je právě ten fenomén, kterého bychom si měli být vědomi při ochraně vodních toků, protože zásadní vlastně pro ochranu vodních toků a pro jejich existenci je právě ochrana toho procesu. Ten proces je tím zásadním vlastně nositelem diverzity říční krajiny a lužní krajiny. A je to právě dáno těmi procesy, které se tam odehrávají a můžeme vidět vlastně například existenci poříčních jezer a vývoj aktivních meandrů s velmi diverzifikovaným břehem a litorálem, na kterých samozřejmě se váže celá řada například chráněných druhů. A co je třeba si uvědomit, že vlastně řeka představuje poměrně souvislý systém vlastně kontinua, ať už tedy toho podélného od pramene k ústí, nebo toho příčného právě v rámci nivy, kdy ta řeka má možnost vlastně vybřežovat, a nebo toho vertikálního, kdy například se tam vyskytují propustné materiály, které umožňují právě při tom vybřežení řeky při povodni, aby docházelo třeba k doplňování zásob podzemní vody. To znamená, opět z hlediska té budoucnosti, například zvýšeného výparu, naprosto jako zásadní věc, protože podzemní vody jsou velmi významným, bych řekl, potenciálním zdrojem pro nás do budoucna, kdy třeba v důsledku výparu budeme ztrácet povrchové zdroje. No a ten vývoj v podstatě toho meandrového pásu, který je závislý právě na tom hydrologickém režimu, to znamená, že ta řeka je povodňována, že tam protékají korytotvorné průtoky, tak může dávat vzniknout meandrového pásu, jeho migraci, vzniku jednotlivých stanovišť a právě to, co jsem zmiňoval, určité interakce vody v korytě s aluviem, to znamená ze sedimenty, které řeka po tisíce let ukládala v těch určitých souvrstvích a které jsou poměrně výraznými kolektory podzemní vody. Je třeba zmínit, že statutární město Ostrava, přímo na jeho území se také vyskytují velmi významné zdroje podzemní vody, které jsou využívány a jsou vlastně přímo napojeny také na vodovod, to znamená to potenciální riziko ztráty vody právě výstavbou podobných struktur se může přímo dotknout vlastně třetího největšího města v republice, byť dominantně je zásobeno vlastně povrchovými vodami s akumulací v okolních pohořích, jako jsou Beskydy například. Ten vliv kanálu Dunaj-Odra-Labe, pokud bychom šli do literatury, tak samozřejmě najdeme celou řadu studií, které poukazují na to, jakým způsobem podobný typ infrastruktury, ať už vlastně tou vlastní výstavbou nebo provozem toho díla, to znamená pohybem plavidel, celkovou obslužností, jaké mají vlastně dopady do ekosystému. Ať už tedy přímé nebo nepřímé, kdy dochází samozřejmě k ovlivňování druhové skladby. To je velký problém, který vlastně zažíváme v rámci globalizovaného světa, kdy právě plavidla zavlékají do vnitrozemí, do vnitrozemských vod poměrně značné množství nepůvodních druhů, které znamenají samozřejmě problém v ekosystému.
Má to samozřejmě poměrně výrazný vliv i na kvalitu vody v řekách a samozřejmě dominantně v mořích, kde ta plavba probíhá asi nejvíce, ale můžeme vlastně prolongovat tyto fenomény i do vnitrozemské plavby. Ono, když právě je zmiňována ta kalkulace například nákladů a těch jaksi benefitů dopravy, tak donedávna se příliš nehovořilo o tom, jaké dopady má přímo vlastně ta plavba na jednotlivé typy ekosystému, buď to teda těch marinních, anebo právě těch akvatických, těch řekněme sladkovodních, které potom využívají plavidla tedy na území už v rámci vnitrozemské plavby. Ale to už je pase, na to už opět existuje vlastně celá řada studií, které poukazují na to, že skutečně ty dopady plavby, ať už tedy z hlediska produkce emisí nebo kontaminace vodního prostředí, například mazivy nebo právě úniky nebo vlastně nehodami, které se mohou vlastně stávat například na plavebních komorách, tak samozřejmě mohou přímo nebo zprostředkovaně ovlivňovat vlastně kvalitu říčních ekosystémů a samozřejmě říční krajiny jako celku. Já jenom pro vaši představu, když byste se podívali na buďto stránky, vlastně, které mají být jakousi bránou, aby bylo ukázáno, jak tedy kanál Dunaj-Odra-Labe bude vypadat, nebo pokud byste se prolistovali teda tou vlastně studií proveditelnosti, tak tam je celá řada vizualizací. Jsou tam v podstatě ukázány pozice kanálu, plánovaného kanálu třeba vůči řece, kdy opravdu se buď to využívá toho stávajícího koryta, kde samozřejmě můžeme předpokládat ten okamžitý vlastně efekt na například ty meandrující úseky, ale zároveň se tam objevují různé estakády, přemostění, dokonce takové ty centrální křižovatky a podobně. A je třeba si uvědomit, že takováto dopravní infrastruktura asi nesnese to, aby ta blízká řeka, ta původní vlastně řeka, si mohla dělat, co chce. To znamená, je třeba si uvědomit, že tato infrastruktura musí být například chráněná před povodněmi. Není možné, aby docházelo vlastně k jejich destrukcím v těch jednotlivých částech. To znamená například ukřížení s drobnými vodními toky, které jsou v té studii uvedeny, je třeba zabránit například akcelerované erozi. Jo? A tím pádem vzniká vlastně celá řada dalších následných vlastně úprav i drobných vodních toků, které v bezprostřední blízkosti vlastně toho plavebního kanálu budou. Jo? A jelikož nejlepší je se kouknout vlastně na realitu existujících vlastně plavebních kanálů, které třeba vznikly v minulosti, tak tady máte jednu ukázku vlastně právě té akvaduktní části, která byla vybudována na řece Mohav ve státě vlastně New York, kde můžete vidět vlastně, jak komplikované struktury, jak komplikované stavby to jsou a jak samozřejmě komplikované je potom jejich následné udržování. Další velice, bych řekl, podstatnou a důležitou věcí, o které ale bude zítra, pokud vím, mluvit kolega Martin Rulík z Palackého univerzity, je vlastně otázka toho, jak se bude takováto struktura vlastně chovat v podmínkách globální změny klimatu. To znamená, kdy dojde opravdu k navýšení vlastně teploty, dojde k navýšení výparu, dojde vlastně k navýšením potenciálním ztrátám vlastně z otevřených hladin a jak tedy by měly být kompenzovány tyto ztráty, protože je třeba si uvědomit, že ten kanál může mít ztráty vody jednak i infiltrací, což by nám samozřejmě až tak nevadilo, pokud ta infiltrace by se infiltrovala relativně tedy řekněme čistá voda do kolektorů, do zvodní, tak by mohla vlastně nadlepšovat podzemní vody. Ale druhou otázkou je, že samozřejmě tam se zvýší vlastně plocha otevřené vodní hladiny, ze které dochází k tomu vlastně přímému, řekněme fyzikálnímu výparu z hladiny.
A tady je třeba si uvědomit, že vlastně tohleto exponování vody, která potenciálně může chybět vlastně výparu, přímo výparu, může být pro nás vlastně do budoucna riziková. Ale to možná více zítra kolega Martin Rulík. Chtěl bych ještě zmínit jako v závěru té přednášky to, které ty části vnímám jako kritické. Ten kritický moment se odehrává, jak už jsem říkal, na Ostravsku, kde máme v podstatě zachovalý úsek meandrujícího úseku řeky Odry, velmi cenné, ať už v HKO po Odří, anebo právě v těch pohraničních vlastně meandrech řeky Odry. Obě dvě tato území vlastně jsou chráněná vlastně naturová území, velmi cenná, vlastně pokrytá legislativou Evropské unie. A my v podstatě zde nerespektujeme už v tom vlastním návrhu vedení trasy také základní implementovanou legislativu do našeho práva, a to je v podstatě rámcová směrnice o vodách, která kromě toho, že řeší celou řadu aspektů vlastně kvality například vody, tak zmiňuje také potřebu zlepšovat hydromorfologický stav vodních toků. Což samozřejmě v případě budování takové infrastruktury nemůžeme zaručit a tím pádem vlastně nenaplňujeme rámcovou směrnici o vodách, kterou máme implementovanou v naší legislativě. Protože už jenom na obrázku, když vidíte tyto vizualizace autorů kanálu Dunaj Odra Labe, nás asi nenaplňují tou jaksi vizí nebo jistotou, že se opravdu budou zlepšovat vlastně ekosystémy vázané na říční krajinu. No a kdybychom se podívali na hraniční meandry řeky Odry, opravdu velmi cenné území, které vlastně bylo zachováno mimo jiné díky tomu, že tedy je to v pohraničním území a že tam tedy to bylo takové území, do kterého se tedy příliš nevstupovalo, ani tedy za doby socialismu, kdy to teda byly dva velmi jaksi přátelské, tedy nebo řekněme režimy, tak tady nedošlo k nějakému fatálnímu vlastně poškození hydromorfologického stavu vodního toku a díky tomu se zde vyskytuje velmi cenné území, které funguje i během povodní. Když jsou povodně, tak samozřejmě dokáže tohleto území poměrně výrazně například sploštit povodňovou vlnu, dokáže vlastně jí rozvádět do okolního existujícího lužního lesa anebo extenzivně využívané vlastně krajiny, která se podél řeky Odry v tom pohraničním pásmu vyskytuje. Problematiku nedostatku vody na Odře můžu tady ukázat na jednom takovém lakonickém příkladu. Tady máme hydrogram vlastně řeky Odry v loňském roce na přelomu srpna a září. Červená šipka ukazuje vlastně ten okamžik, ten stav. A tady můžete vidět přímo fotografii, která vlastně vznikla v ten den těsně nad městem Ostravou, kde můžete vidět, že vlastně ta řeka je opravdu velmi jaksi promělčelná, pomalu tekoucí, která nese mnohem lepší vlastně podmínky samozřejmě pro existenci organismů, než pro to, aby zde vlastně projížděly nějaké lodě. Jedna samozřejmě z těch zmínek, proč budovat kanál Dunaj Odra Labe, je, že vlastně bude mít veskrze pozitivní vliv na krajinu a ekosystémy. A to je v podstatě i otázka toho, jak jsou navrženy vlastně vedení trasy právě v okolí hraničních meandrů, kdy jedna ta vlastně varianta byla, že by se šlo vlastně tím východním směrem. Tahle ta varianta tedy byla úplně zavrhnutá, protože ta by byla nejfatálnější pro toto území. Další varianta hovořila o tom, že by vlastně procházela teda západním směrem, ale došlo by samozřejmě, jak vidíte, k přímému vlastně poškození minimálně tedy dvou meandrů, to znamená toho na dolní části toho úseku a na horním úseku. No a ta třetí varianta, ta, která teď se vlastně objevuje nebo objevila před několika měsíci, hovoří stále o tom, že tedy dojde k nějakému tedy paralelnímu vedení, jakémusi bypassu, tím, že tedy zůstanou zachovány vlastně ty meandry. Ale co je třeba zvednout varovný prst,
Nevíme, jakým způsobem v podstatě bude docházet vlastně k distribuci vody mezi tedy stávající koryto, to znamená ten meandrující úsek a ten úsek, který bude tedy technicky vytvořeným novým vlastně kanálem, novým korytem. A to je poměrně to nejzásadnější, protože meandry, aby byly vlastně živé a aby fungovaly, tak potřebují právě ty korytotvorné průtoky. A tady se obávám, že vlastně tohoto nemůže být jaksi technicky úplně ideálně dosaženo a že toto území vlastně by došlo poměrně zásadní újmy. Závěrem pár obrázků, jak vypadají v podstatě ty kanály, které jsou vybudované, ať už tedy na nějakých estakádách, nebo ty, které se připravují. To je jeden z kanálů, který je dáván v rámci prosazování kanálu Dunaj-Odra-Labe za příklad, to je vlastně průplav Seiny Nord, který samozřejmě propojuje už stávající kanály a právě to, co bylo i řečeno, nesnese v tomto směru srovnání, protože tady propojuje něco, co už jako dlouhou dobu nějakým způsobem funguje a pouze vlastně doplňuje částečně tu infrastrukturu. Nechci sahat samozřejmě Francouzům do jejich svědomí, zdali je to opravdu jako potřebné a nutné, to už si musí spočítat oni sami, jestli se jim to vyplatí, ale každopádně vidíte, že ten kanál určitě nepatří k něčemu, co bychom mohli nazvat za nějakou přírodě blízkou variantu vlastně koryta. No a samozřejmě přímá výstavba kanálu podobného typu znamená poměrně velký vlastně zásah do krajiny. Což já si teda na Ostravsku nedokážu vůbec představit, kdy to území už tak vlastně zkoušené například těžbou a znečištěním ovzduší, vysokou prašností, takže bychom zde vlastně provozovali výstavbu podobného megalomanského typu. Nedokážu si představit, jak by toto území vlastně to ještě sneslo. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na dva ty další, v podstatě řekněme terminální úseky kanálu Dunaj-Odra-Labe, a to je vlastně Dolní Morava před soutokem Zdyjí, což je taky jeden z velmi smutných vodohospodářských vlastně výsledků desítek let uplatňovaného vlastně zkapacitňování a upravování vodních toků. No a potom samozřejmě plavební stupeň Děčín a zase tedy to napojení, řekněme, na Severní moře prostřednictvím Německa, který představuje vlastně v té oblasti vlastně Českosaského Švýcarska vůbec porty Bohemiky také poměrně vlastně významné ovlivnění, potenciální ovlivnění vlastně říčního kontinua a toho říčního vlastně ekosystému. A úplně poslední slide, ve kterém bych chtěl jenom ukázat, že zatímco dlouhou dobu vlastně řeky spíše využíváme a degradujeme a kanalizujeme, tak už dnes vlastně řeka Odra ve svém vlastně toku, na svém podélném profilu, patří vlastně k jedním z řek, které mají vlastně vůbec nejhorší hydromorfologický a hydrobiologický stav. A místo, aby jsme vlastně do budoucna přemýšleli, jak tyto vodní toky revitalizovat, jak se pokusit například obnovit dostatečně migrační propojení pro organismy z moří do našich řek a obnovit třeba migraci lososa, tak místo toho v podstatě přicházíme s naprosto vlastně protichůdnými projekty, které ještě více vlastně ty ekosystémy transformují. A to nepovažuji určitě za součást konceptu udržitelného rozvoje. Děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji panu docentu Hradeckému za prezentaci. Byť mírně přesáhl časový úsek, který byl na tuto prezentaci vymezen, což vzhledem ke kvalitě prezentace jistě všichni rádi promineme. Nicméně nám to mírně zkrátilo čas, který máme nyní na dotazy.
Děkujeme mockrát za to, že na Slidou přišla celá řada dotazů, komentářů, takže prosím ty z vás, kdo o to máte zájem, projděte si je, věřím, že i během zítřejší konference, případně ty, kterým se dneska nebudeme moci věnovat, budou zodpovězeny. Je tam celá řada komentářů týkajících se železniční dopravy a jejich limitů, což je zejména v reakci na prezentaci pana profesora Kvizdy. Nicméně nyní k prezentaci pana docenta Hradeckého měl bych dva vybrané dotazy z těch, které došly. První zní, jaké procento trasy má vést stávajícími vodními toky a kolik novým kanálem. Tazatel předpokládá, že nový kanál je pro ekology snad dostatečně šetrným řešením. Tak souhlasíte s tím, předpokládá to tazatel správně? No, ono by to platilo za předpokladu, že bychom v podstatě v těch vodních tocích stávajících udrželi aspoň ten stávající hydrologický režim daných vodních toků. Já si tady nejsem úplně jistý a opravdu ty bilanční rovnice nebo ty výsledky vlastně bilancí nejsou úplně v rámci té studie, nejsou vlastně zoponovány a nejsou nějakým způsobem jaksi verifikovány a nejsou samozřejmě také jako napasovány dostatečně dle mého vlastně názoru na právě podmínky té globální vlastně klimatické změny. Jo, to znamená, ano, pokud bychom, ale opět musíme si uvědomit jednu důležitou věc. My sice nepoškodíme třeba to vlastní koryto, ale ten kanál bude umístěn samozřejmě někde v nivě a například na úkor nějaké části lužního lesa. Ztratíme například nějakou oblast, která potenciálně může sloužit k zadržování vody při povodních, vlastně při inundaci, při vybřežení řeky a tak dále. To znamená, je tam celá řada vlastně s tím spojených možná jakoby těch nepřímých jako dalších efektů, byť vlastně vybudování samostatného kanálu souběžně vlastně s řekou, je také v podstatě nějakým poměrně zásadním zásahem do říční krajiny a například do jejího toho bočního kontinua. Jo. Takže je to složitější z mého pohledu. Díky moc. Děkuji za odpověď. A ještě máme tady poslední dotaz, který bych položil jak vám, tak paní doktorce Johannisové, jestli je stále ještě přítomná. Jediné, co dává ekonomický smysl, je stavba úseku Svinov-Polsko, to znamená od Svinova na sever. Z hlediska ekologie i ochrany krajiny by tato záležitost podle pana senátora šla zkousnout. Souhlasíte s tímto tvrzením, že tato větev nebo tato část oderské větve by možná šla zkousnout? No, jak asi vyplynulo z té mé přednášky, tak ano. Dívejte, to území, kterým by ten kanál vedl v tomhletom úseku, vlastně prochází, řekněme, urbanizovaným územím, které bylo samozřejmě prochází, řekněme, industriálem. Jsou tam některé části, které dokonce byly v rámci řeky Odry zrevitalizovány, například v okolí Landeku, kde bylo vlastně obnoveno jedno vlastně průtočné rameno od vlastně odřízlé od řeky Odry v rámci úprav a v rámci tedy těch vodohospodářských úprav vodního toku. A jsou tam samozřejmě části, kde by asi nikomu moc jako nevadilo, pokud by tam proplouvaly nějaké lodě. Ale opět, nejde pouze o lodě vlastní a samé, anebo tu dopravu. Ale vemte si, ty lodě nebudou vlastně doplouvat až do místa vlastně nějaké finální potřeby toho zboží, které budou vozit. Ale bude tam zase muset být nějaký terminál, kde se ty věci budou překládat například na silniční dopravu, na železniční dopravu. A už tak, řeknu, problematické životní prostředí Ostravy zatíží dalším v podstatě jakoby potenciálními dalšími jaksi emisemi nebo například hlukem a tak dále. Takže z hlediska toho komplexního, mě jako Ostravana, jako člověka, který žije v Ostravě,
tak to vidím jako další vlastně zatížení toho prostoru. A problém samozřejmě pro nás jsou hraniční meandry řeky Odry. Tam si myslím, že teda to zkousnutelné vůbec není. A není to zkousnutelné asi ani z hlediska dopadů například na ty podzemní vody, o kterých jsem hovořil, kde vlastně ta studie vůbec jako nedává odpověď na tohle. Děkuji. Děkuji. A jaký je na to názor paní doktorky Johannisové, jestli ji ještě stále máme na této konferenci? Jsou pro vás představitelné nějaké třeba části realizované kanálu Dunaj-Odra-Labe? No to asi zase nedokážu zodpovědět, protože není to úplně jako moje téma. V zásadě já souhlasím s panem doktorem Hradeckým, že nemusím si říct, že jako kus byl a pak zase kus nebyl, že jo, prostě nerozumím tomu, proč je to vůbec nutné. Myslím si, že spíš by měla být důkaz na té druhé noze, jako dokazovat, že to je potřeba, než abychom dokazovali, že to není potřeba, a to se zatím i díky té jako problematické studii vůbec nepodařilo doložit, že je to vlastně třeba. Díky moc i za tuto odpověď. Děkuji všem dnešním přednášejícím, ale ještě dříve, než se s nimi rozloučím, tak bych chtěl upozornit na publikaci, která byla nově zveřejněna na stránkách Arniky, to znamená na arnika.org. Je to publikace stejnojmenná jako tato konference, tedy Dunaj-Odra-Labe, křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa. I v této publikaci je řada argumentů a citací, ze kterých lze nadále vycházet nebo se kterými lze polemizovat, které lze kritizovat a které budou jistě předmětem dalších diskusí. Takže nyní bych chtěl ještě pozvat na zítřejší část této konference, kterou bude moderovat paní senátorka Jitka Seitlová. Přednášet bude docent Martin Rulík z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého a pokusí se odpovědět na otázku, kde se vlastně voda pro kanál Dunaj-Odra-Labe vezme. Následovat bude přednáška ekonoma Radima Dohnala, který je ředitelem společnosti Capital Link, a zítřejší blok konference uzavře prezentace ředitele Centra pro efektivní dopravu pana inženýra Petra Šlégra, který se bude zabývat náklady na samotné uchovávání územní rezervy pro koridor kanálu Dunaj-Odra-Labe. Takže nyní bych chtěl poděkovat mnohokrát dnešním přednášejícími, kterými byla paní doktorka Johannisová. Děkuju mockrát. Pan profesor Kvizda, který tady se zúčastnil pomocí předtočeného příspěvku, a konečně děkuji i panu docentu Hradeckému do Ostravy. Děkuji. Děkuju a omlouvám se, že jsem přetáhl, já se budu snažit otázky zodpovědět. Tak, děkuju i všem, kteří kladli dotazy nebo psali do Slidou, a věřím, že se zúčastníte i zítřejší části. Přeju vám všem hezký večer. Děkujeme.